povídá. A s kým asi? S ptákem. Tolik jsem se na tebe těšila. Každá chvíle bez tebe se mi zdá nekonečná. Proto létám na dva všechny. Ajo. Ta ošemetnice, vidíš? Vypadá, že neumí do pěti napočítat. Zatím umí do šesti. Jdeme. Zítra zaběhnu za kmotřičkou. Ve starých knihách čítá, možná by věděla rady. Kdo jsi? Jste? Vítek. A kudy jsi? Jste? Se sem dostal? Dveřma to nebylo, ty jsme hlídali. Ale tímhle oknem jsem vletěl nějaký pták. To jsem byl já. Jako ten pták? Ano. Ano? Zlá čarodějnice mě zaklela. Chvíli jsem pták, chvíli člověk. A jenom díky tady Anince je teď moje prokletí snesitelnější. Šla bych třeba světa kraj, kdybych věděla, jak tě toho prokletí zbavit. Jo? A kam až chceš asi tak jako jít? Někam světa kraj říkala. A kdo nám to bude vařit? A prát a uklízet. Když se budeš trajdat tam potom někde, jak to říkala? Světa kraj. Jo, a to kvůli nějakému tomuhle tady. A co si proved, že tě začarovali? Odmítl jsem ruku jedné princezny. Ty jsi nějaký princ nebo co? Pakže kostelní kukulhavý Janek. A co když jí v tom... Světa kraj taky začarujou. Co mi potom tady? Vdáte se. Ty za Toníka z kovárny a ty za Vaška z hospody. A ty za prince. Ha, to víš, že jo. Zeptej se ho, jestli nemá bratry. Nemáš bratry? Stačí dva. Nemám. Nemá? Nemá? Tak nic takovýho. Žádný vysvobozování. Jo, bude jak my rozhodneme. Jsi nejmladší, tak budeš poslouchat. Je nám líto. Najděte si nějaký jiný okno, tam budete lítat. Tady jste skončil. Žádný čáry máry, tady nechceme. Jo, a jdi od něj. Ne, prosím, vrať mi ho. Proč jsi to udělala? A máš to. Co se to se mnou děje? Aninko! Aninko, z ohem! Vítku! Vítku, vrať se! On zmizel. Vítku! Vítku, ozvej se, prosím! Vítku, vrať se! Vítku! Vrátě! Slyšíš? Okamžitě se vrát! Nebo tě vyženeme! Není třeba mě vyhánět! Budu sama! Anina! Vrátě! Okamžitě se vrát! Vodu! Tohle ne!
Vodu! Vodu! Já ti dám, ty budeš na suchu! Pan táto, prosím, pusťte mě! Já nechci do krtinců! Do krtinců, ne! Vodě! Vodě! Já chci k vodě! A pojď ke stromu! Co to neseš, ty nemehlo? Řekl jsem ti líčenej! Našel jsem jenom tenhle, pan táto, jinej tam nebyl. Tak pojď sem rychle! Pojď, podrž ho! Já si pro něj skočím sám. Vodu! Vodu! Já chci vodu! Držíš? Držím, pan táto! Panenko, prosím, pust mě, jinak mě sedlák nechá uschnout pro chrtky. Ale jak? Uzly jsou pevný, nehnu s nima. Vem je dolů k vodě. Honem. A polej mi uzly vodou a já se z nich už dostanu. Děkuju ti, panenko zlatá. Nikdy ti to nezapomenu. Drž ho, sakra, fix! Jak si ho držela, ty nemehlo jedno ničemný? Má větší sílu než já. Skočil do vody a málem mě schodil sebou. Měl tě rovnou utopit. A víš co, táhni, odkud jsi přišla. Nerozumíš mi? Zmiz odsaď. Kvá, jsem já, ten zelený. Jak se ho zachránila před tím rabiátem. To ti sluší, tohle to bílý. Vypadáš jak rusalka. To je taková vodní holka, víš? A ty jsou většině studený a nastydlý, to ty jsi o hodně hezčejší. Kde ses tu vzal? Tak, plaval jsem si po vodě a počítal slzečky, co si postrácela na břehu. Jsme na tom oba na stejno. Mě vyhnal sedlák a tebe. Mě sestry. Ba ne, nevyhnali. Šla jsem sama. A kam? Tak, do světa. Jo? Tak to máme společnou cestu. Když chceš, aby šel s tebou. No, aspoň nám bude veselý.